můžete nám říct, jak to všechno začalo? Můžu, začalo to tím, že jsem si přečetla vlastně zprávu od barahnářské firmy Žloutku. Před každým koncertem tady se starají o ty varhany a ladí je. Když je ladili, tak zjistili, že opravdu ty varhany už se nedají některé píšťaly naladit. Zpracovali zprávu, zpracovali i všechno, co je potřeba u těch varhan opravit, že pokud se nepostaráme, tak ty varhany oněmí. Jsem taková, že ráda pomůžu, tak jsem řekla, to musíme nějak pomoct. Tak teď jsme začali vymýšlet, jak pomoct. Protože ta částka už tenkrát na tom papíře byla těch 6 milionů. Pořád je to ta samá částka. Peníze se dají sehnat tak, že prostě někdo je vytáhne a má je, ale 6 milionů tady nikdo nemá. Tak jsme se rozhodli, že založíme nadační fond Jablonských varhan, který vznikl a zanikne, jakmile varhany budou opraveny. Snažíme se, aby kolem těch varhan bylo všechno transparentní. To znamená, všechny finance, které dostaneme, tak jsou na účtu a každý se může podívat, kolik peněz tam je, kdo to dal a kam ty peníze putují. Dej, ať dílo obnovy našich varhan, které začínáme, slouží ke tvé slávě a k našemu užitku. Ať s tvou pomocí zdárně pokračuje a šťastně se dokončí. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Požehnej tyto varhany a toto veliké dílo a všichni, kteří na něm budou pracovat, všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý. A prosíme patronku varhana a varhanní hudby, svatá Cecílie, oroduj za nás. Jak vám je, když vám před očima rozebírají váš nástroj? No, chtělo se mi začít křičet, co vy to děláte, jako když vám rozebírají dům třeba. Já jsem to vždycky od začátku tím, že nejsem varhaník jako profesí. Vedu vlastně dětský sbor a tady vlastně pomáhám, protože tady varhaník není a už 25 let tady sloužím jako vedoucí toho liturgického zpěvu, tak k tomu nemám tak úplně osobní vztah, ale je to radost především, není to smutek, je to radost, protože to, že to někoho napadlo založit nadaci a postarat se o varhany, to už je znamení, že se něco bude dít a bude to veliké.
Neuvažujete o tom, že až se nástroj vrátí po restauraci, že byste založili třeba nějaký festival varhanní hudby, abyste je zviditelnil, ty varhany? Zatím jsme o tom neuvažovali, ale byl bych moc rád, protože oni ty festivaly jsou na různých místech a jestli ty varhany budou opravdu mít ten koncertní zvuk, tak já si myslím, že to bude takový požadavek veřejnosti a moc rád bych, kdyby se něco takového uskutečnilo. Vaše firma má z restaurování varhan bohaté zkušenosti. Přinášejí vám tyhle ty jablonecké varhany nějakou novou výzvu? Určitě, protože mají velice zajímavou zvukovost. Kombinují totiž v sebe zvuk pozdně romantických orchestrálních varhan se zvukama renesančních a barokních varhan. A to ve způsobu, který se v Německu tak v takové ostré míře nevyskytoval. Takže zvukově je to hodně zajímavý a pěkné umělecké uspořádání je vlastně ta jednota mezi prospektem těch varhan a celým kostelem, že všechno vzniklo v jedné době, je to návrhem stejného architekta, takže jako to umělecká souvislost té celé kompozice je taky unikátní. A co budete dělat tady v Jablonci a co budete dělat v Německu? Tady v Jablonci budeme hlavně restaurovat velké části, které se špatně rozebírají a špatně převážejí, například části skříně, nosná konstrukce, některé z měchů ze vzduchovodů, velké píšťaly, kdežto menší píšťaly a hlavně všechny pneumatické části, jakož i celý hrací stůl, kde je velké množství malých a komplikovaných částí, na které potřebujete i zvláštní vybavení v dílně, se odveze do naší dílny, kde prostě to můžeme specializovaně obrábět. Mm-hmm. Orgelbau ist nicht nur ein Beruf, sondern man muss es als Berufung schon ein Stück weit. Varhanářství není pouze jako zaměstnání nebo job, ale je to povolání. Patří k tomu zanícení, vášeň a 20% idealismus. Jinak prostě nemůžete dokončovat takový krásný umělecký nástroj, jako jsou varhany. Tradice rodina v dílně je hodně důležitá, protože každá generace předává na tu budoucí svoje zkušenosti i ten svůj styl vnímat varhany, být pro ně zapálený a stavět je a vytvářet určitý individuální styl. Je to vyvrcholením té činnosti, té snahy sebrat peníze na rekonstrukci varhan a tak to je slavnostní chvíle, to se mi samozřejmě muselo líbit. Já to mám podobně, ale pardon, my jsme dávali dohromady, já jsem členem správní rady, tak jsem potěšen, že pomalu, ale jistě naplníme to, co bychom naplnit měli. Výběr peněz a hlavně už jsem moc rád, že máme takhle kvalitní firmu, která dokáže ty varhany zrekonstruovat. Peněz jste nazbírali poměrně hodně, přispělo i město, přispěl kraj. Ještě pořád vám ale chybí asi 2 miliony. Vidíte to hodně optimisticky? Já to vidím optimisticky. Viděla jsem a myslím si, že pokud bude pořád takhle zapalení lidi kolem mě, tak se to dílo podaří.